Prostě pozvánka do pořadu takového formátu, nevím, asi by bylo bláznoství trošku říct, že do toho nepůjdu. Jo, napřed jsem měl jako radost toho, že jsem byl oslovený. No, pak čím víc se blížil dnešní den, tak jsem z toho střízlivěl, až jsem z toho vystřízlivěl do tady té podoby a uvidíme, jak to všechno během toho večera dopadne. Jo, byl bych rád, aby se tomu lidi zasmáli, ale důležitě nechtěl bych tu se točit ve Virpulce. No tak během toho pátečního rozhovoru s jedním z těch vašich kolegů, neznám přesně ty funkce a nejsem žádný básník, nejde mi to z pusy, tak jsme měli možnost asi hodinu hovořit po telefonu, tak jsme si nějaký témat asi navodili, tak něco tuším, ale jak už jsem řekl, no, pan Kraus je nevyzpytatelný a může z něj vypadnout cokoliv. Jo, tady jsme, že se budeme bavit o holubech, ale může to skončit nevím, no, svatým Václavu na Václaváku, jak ho znám, takhle aspoň z té televize teda. No, pana Krause, otázku, no, když jsem tady jako holubář, vím, že má chalupu taky někde na vsi, tak jestli by tam třeba nepořídil 2-3 párky nějaký ten holubníček na dvůr, ale nějakou konkrétní nemám připraveno, možná, že během toho večera něco vyplyne, že se pozeptám i sám, nejenom o mě, ale teď nevím. Asi to holubaření, protože ve svých mladých letech hrál ve filmech, tak tam jeden čas choval králíky, ne, v Saxáně. To se mu to nevedlo, narostly mu okrát uši, ale má k tomu vztah? Možná. Chovatelství. Jo, jako nejhorší byla cesta z Klatov do Prahy, teď když jsme tady, tak teď to trošku opadlo, ta nervozita nastoupí určitě, až se bude ten čas ukrajovat, ale těším se. Přitom vím, že až půjdu tady odsadit, tak to bude jako slizu z motorky, spocení záda a studený ruce. Asi.